Meditrina degustace žen, tak se jmenuje vinařská soutěž s komisí složenou jen ze samých degustátorek. Druhou březnovou sobotu uzavřela již svůj třetí ročník. Soutěž byla pojmenovaná podle římské bohyně zdraví a vína. Jejím cílem je sdružit ženy z vinařského oboru a umožnit jim profesní setkávání a předávání zkušeností. Ráda bych se vás zeptala, kdy vznikla tradice Meditriny. Dobrý večer, děkuji za slovo. Letos byla Meditrina již třetí ročník, čili tradice vznikla, nebo jestli to můžeme už nazývat tradicí, takže první ročník byl vlastně před 3 lety. Původní název byl Meditrina degustace žen, čili zkrátka MDŽ, a proto je to kolem tady tohoto data. Pátrala jsem dlouho, jak nazvat tuto soutěž dámskou, a chtěli jsme nějaký takový název božský, takže jsme našli tady tu Meditrinu. Jak probíhala dopolední degustace a hodnocení? V letošním ročníku jsme měli 5 komisí, loni a předloni byly 4 komise, letos přibyla 1 komise, to znamená, že hodnotilo vín 25 žen degustátorek se zkušenostmi ohledně hodnocení vín. Dopoledne jsme se sešli o 8:30 a hodnotili jsme zhruba do 1:30. Každá komise měla 50 vzorků, nebo zhruba 50 vzorků, protože tato soutěž je limitovaná počtem do 250 vzorků vín. Po dopolední degustaci a hodnocení následoval slavnostní večer. Návštěvníci svou účastí podpořili nadaci Ivany Christové Orin Panacea. Sama paní Christová v úvodu večera nadaci v krátkosti představila. Její hlavní náplní je pomoc onkologicky nemocným dětem a jejich rodinám. A jak jinak zahájit večer nežli dámským tancem taneční školy Novosádových? Ženy předvedly pásmo latinsko-amerických a orientálních tanců. Vystupujeme od prvního ročníku na Meditrině a pokaždé se pokoušíme představit nové tance. Jsme vlastně tady stálí zákazníci, dá se říci. A velice se nám to líbí a máme tu určitou vazbu na paní ředitelku a ta s námi taky tancuje mimo jiné, ta s námi taky vystupuje. Vína nám chutnají vždycky, ale které vyrobily ženy, jsou ještě lepší, samozřejmě. Vrcholem slavnostního večera bylo předávání spousty ocenění. Šampionem soutěže Meditrina 2017 se stal Cabernet Sauvignon Barrique 2015, výběr z Hroznů, z vinařství Štěpán Maňák. Vyhráli jsme za vinařství Štěpána Maňáka šampiona za Cabernet Sauvignon výběr z Hroznů 2015. Můžete nám víno popsat? Tak Cabernet Sauvignon v ročníku 2015 je původem jakoby Hrozno z Mikulovské podoblasti a je vyzrátý 12 měsíců na barikových sudech, tudíž ve vůni jde cítit černý rybíz, do toho hořká čokoláda, vanilka, jo, široké tělo. A jaké ocenění jste dnes vyhráli? My jsme dneska vyhráli cenu za nejvýše oceněná vína, které vyráběly ženy. Jaká je vaše nejoblíbenější odrůda? Moje nejoblíbenější odrůda je asi Riesling Vlašský, který se na Moravě čím dál víc prosazuje a je to prostě víno, který má buket, který má charakter, který má krásnou vůni, takže a patří k Moravě. Je to ku podivu taky Riesling Vlašský, pro mě asi tím, že my sami ve vinici ho nemáme, u nás v Blatnici se nepěstuje, takže jsem ráda, když jedu do Mikulova a můžu si tady ty vlašáky ochutnat, je to pro mě něco zajímavého, jiného, než máme my u nás. Druhou taneční skupinou, která se mohla představit na tanečním parketu, byla taneční skupina Just Machines z Valtic. Čistě dámské seskupení se může pyšnit tituly několikanásobných mistrů České republiky v showdance v kategorii seniorů od 25 let. Svými vystoupeními pobavila publikum a vtáhla je do děje tance. Celá akce by se bez sponzoru neobešla. Hlavním sponzorem byla společnost Lipera vinařské potřeby z Velkých Bílovic.
Dalším každoročním sponzorem je modní salon Eliša z Velkých Pavlovic. V letošním ročníku třeba konkrétně jsme zapůjčili oblečení pro moderátorku a tam jsme si opravdu vyhráli. Karolína je živel, je to sexy holka, nejenom krásně zpívá, ale její projev je velice příjemný, takže jsem ráda vytvořila něco konkrétně pro ní. A třeba i pro paní ředitelku soutěže jsme šili jako každý rok i letos šaty a dále se podílíme tím, že třeba přidáváme ceny nebo darujeme ceny pro vítěze jednotlivých kategorií. Letos jsem milá ráda darovala dvě ceny pro nejlepší enoložky, pro nejlepší výrobky vína. Takže jsou to holky, které dělají víno, super. Celým večerem provázela moderátorským slovem Karolína Osičková, která je současně členkou a zpěvačkou kapely Junior Band z Pohořelic. Robu, kterou máte na sobě, dodal vlastně sponzor Salon Eliša. Jak se vám v ní moderovalo, jak se v ní cítíte? Já se v ní cítím naprosto krásně. Paní Eliška je velká profesionálka. Já jsem vlastně zkoušela jenom jednou, poprvé jsem přišla, podívala se na mě a už jí to začalo v hlavě jezdit a úplně bylo jasný, že má své nápady, skvělý to bylo. Naštěstí má salon i v Praze a já v Praze studuji, takže jsme se potkali dopoledne v Praze. Byla jsem tam asi 10 minut, všechno se to na mě našpendlila a dneska bylo hotovo, takže jsem jenom klouzla do hotových šatů. Cítím se nádherně, jsou skvělí. Pohořelický Big Band celý večer dostával návštěvníky do varu nejen skvělým repertoárem, orchestrální hudbou a zpěvem, ale také pódiovým tanečním stvárněním. Mezi degustujícími návštěvníky se objevily i známé osobnosti nejen vinařské, ale také herecké. Zeptali jsme se, jak se jim líbí myšlenka uspořádat vinařskou soutěž, jejíž hodnotitelky jsou pouze ženy a jak jsou spokojeni s víny. Ježišmarja, to je parádní úplně. My jsme tady po třetí samozřejmě, každý rok to navštěvujeme, každý rok dávám vzorky na výstavu. Loni jsem dopadl blbě, letos jsem se pochlapil, tak je to dobrý. Mám jedno zlato, takže holkám děkuju moc za to, že udělají takovou parádu. Je to super. Geniální. Já miluju, když ženy pijou víno, protože mají stejný potom nápady jako my chlapy, že se baví a chutná jim to a víno v nich probouzí touhy, které i v nás chlapech. Mně se tady líbí moc, já jsem tady podruhé a nalákala jsem se spoustu dalších žen, takže doufám, že nás bude příští rok zase o něco víc. Ženy, tanec, zpěv a víno k sobě neodmyslitelně patří. Stejně jako k ženám muži, kteří v závěrečném večeru mohou shrnout, jaké krásné hodnoty umí ženy vytvořit. To všechno má Jižní Morava. To všechno má vinařská soutěž Meditrina. A proto, dámy i pánové, přijměte pozvánku na další, již čtvrtý ročník. Tím chci vás pozvat na pokračování a můžete se těšit na příští ročník, který již máme stanovený a bude 10. března 2018.